Ahoj všichni, já vás zdravím. Mé jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Dnes si řekneme něco o zesnulém bývalém kmotrovi českého podsvětí, Františku Mrázkovi. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili odběr se zvonkem a sdíleli mě. Budu vám za to neskutečně vděčný a dost mi to pomůže. Teď už se jdeme pustit na video z Vexláka přední figurou českého podsvětí. František Mrázek. František Mrázek, narozený 1. února 1958 v Českém Brodě, byl kontroverzní podnikatel. Z řadového vexláka se stal jednou z vedoucích figur českého podsvětí. Byl vyučený lakýrník, zařídil si invalidní důchod a již před rokem 1989 měl výborné kontakty na policisty a politiky. Díky podvodům s realitami se jemu a jeho společníkům po roce 1989 podařilo vylákat z bank 100 miliony. Mrázek sám své jmění odhadoval na miliardy korun. Byl podezříván policií, že si objednal několik vražd. V roce 2006 byl sám zavražděn nájemným vrahem. Vydírání. Kmotr podsvětí František Mrázek zhromažďoval kompromitující informace na tehdejšího premiéra a současného prezidenta Miloše Zemana. Vyplývá to z Mrázkových odposlechů, které pořídila policie už v roce 1999. Mrázek byl připraven Zemana vydírat. Chtěl k tomu použít zprávu, že se Zeman jako premiér setkal s jedním z nejproslulejších tunelářů, izraelským podnikatelem Barakem Elonem, který v roce 1999 připravil komerční banku o 8 miliard korun. Policie na to přišla při analyzování rozhovoru, který vedl Mrázek se svým informátorem a tehdejším šéfem bezpečnosti Národního bezpečnostního úřadu Martinem Hejlem. Miloš Zeman měl podle něj údajně s Barakem Elonem několikrát večeřet a popíjet alkohol. Nadace. František Mrázek spolupracoval s policisty, vysával z nich potřebné informace ze státní správy, k nímž by se normálně nedostal. Likvidoval přes ně nepohodlnou konkurenci, nebo díky nim ovlivňoval kauzy, které by se ho mohly jakkoliv dotýkat. Mrázek měl v zádech půlku policijního sboru, který po něm šel, ale druhou půlku uměl strhnout na svou stranu. Proto vymyslel geniální tah. V první polovině roku 1993 založil s Karlem Gottem a Miroslavem Provodem nadaci Interpo. Jejím cílem bylo pomáhat dětem policistů, kteří přišli o život při výkonu služby. Karel Gott při založení nadaci věnoval 4 miliony korun. Mrázek a Provod dali každý 500 000. Až v roce 1995 začaly na veřejnost prosakovat zprávy, že v pozadí nadace Interpo stojí lidé, kteří mají kriminální minulost. Později pak poslanec Jaroslav Bašta z ČSSD prozradil, že Mrázka a Provoda vyšetřuje policie, protože se přes nadaci legalizují černé peníze jedné vlivné skupiny podnikatelů. Krakatice. Detektivové dění kolem Františka Mrázka roky sledovali. Na přelomu tisíciletí protikorupční policisté založili nový spis s výstižným názvem Krakatice. Složku mapující propojení a prorůstání podsvětí a politiky, 11 000 stran o miliardových machinacích, přepisy od poslechů a tak dále. Před volbami v roce 2006 uniklo 1600 stran. Někdo je vynesl a dal novinářům. Ve spisu se objevily například jména tehdejších poslanců ODS, Vlastimila Tlustého a Ivana Langera. Ivan Langer byl v tu dobu ministr vnitra a Mrázek se měl údajně nejčastěji zmiňovat o něm. A přestože vinu popírá, důkazy mluví jasně. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, hoďte mi follow na Instagramu, dejte odběr se zvonkem a budu vám vděčný za sdílení. Tohle bude k dnešnímu videu vše. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.